Takže vás chci přivítat na cyklu přednášek tohoto týdne s názvem Jak se v životě rozhodnout, ale já jsem to záměrně řekl neúplně, protože tam je ještě jedno důležité slovo. Jak se v životě správně rozhodnout nebo rozhodovat. Chci mezi námi přivítat vzácného hosta, pana Kornelia Novaka a jeho tlumočníka Niky Janka. Řekl jsem to správně? Ano. Takže je to fajn, srdečně vítáme a on host odešel, ale on se vrátí, teda předpokládám, tak to je fajn, už je tady bezvadné, on mě nerozumí, tak si můžu tyhle podmoty možná trošku dovolit. To první, s čím se nám vlastně svěřil, tak je to, jaký smysl Korneliovi dává vlastně víra v Boha. To znamená, v pondělí jste měli možnost tady vyslechnout jeho životní příběh. Pak vlastně ta druhá včerejší přednáška byla o důležitých momentech s Bohem a dnes budeme hovořit, k čemu vlastně potřebujeme Ježíše Krista. Ježíš Kristus je základní postavou naší křesťanské víry. A tak bych chtěl každému z nás přát, aby jsme i dnes večer prožili nejenom to, že uslyšíme nějaké informace, ale byl bych velmi rád, kdybychom měli možnost dneska večer prožít i přítomnost toho Ježíše Krista. Přeju to vám, nám, přednášejícím a předávám vám slovo. Dobrý večer. Dobrý večer. Yeah, for me it is very hot here. Na mě je tady horko. Nejenom na něj. Not only for you. Yeah. So don't wonder when I must make this. Nemusíte se divit, pokud si budu utírat čelo. Juhu. The topic this evening is why do we need Jesus? Dnešní večerní téma zní, proč potřebujeme Ježíše. And yeah, I think this is one of the most important topics. Považuji to za jedno z nejdůležitějších témat vůbec. Because we need Jesus. Protože potřebujeme Ježíše. But I think the most Christian don't know these points. Uvědomuji si, předpokládám, že většina křesťanů si toto neuvědomuje. So that's why this will be a very interesting evening. A proto to nás čeká velice zajímavý večer. Yeah. Why do we need Jesus? Proč potřebujeme Ježíše? I have some points. Mám několik bodů. And we will go one after the other. A chtěl bych následovat všechny ty body. The first point is. Prvním bodem je. Why we need Jesus? Proč potřebujeme Ježíše? Nástraví. Ne alkohol, vodka. To vodka, která nemá alkohol. Voda. Malá vodka, jo, voda. Yeah. The first point is very clear in the Bible. První bod je hned zřejmý už v Biblii. Everything is created by him and toward him. Vše je stvořeno skrze něj a pro něj. Toward like for him? To him. Pro něj. Paul says these words in Colossians. A v knize Koloským o tom hovoří Pavel. And I like this formulation. It's not only created by Jesus. A mně se líbí ta formulace. Není to pouze stvořeno Ježíšem. It's created toward him. Ale také pro něj. He is the center of creation. On je centrum celého stvoření. Some people believe that the God has created, but then he has left everything. His dynamic. Je zde přesvědčení, že Bůh vše stvořil, Ježíš vše stvořil a potom opustil. Nechal na pospas. Turned away and don't care. Nechal na pospas. But the Bible tells us that Jesus Christ is the creator. Ale Bible hovoří, že Ježíš Kristus vytvořil. And everything is created to him. A vše je stvořeno pro něj. Especially we humans. Zejména my lidé. We are created by Jesus into his image. My jsme stvořeni Ježíšem k jeho obrazu. So we need Jesus to find our identity. Proto potřebujeme Ježíše, abychom se dověděli, co je má identita. Without Jesus, bez Ježíše, we cannot find our spiritual identity. Nedokážeme najít, co je mou duchovní identitou. And look how how the chaos is growing in the world only with the identity. Podívejme se, jak roste chaos ve světě pouze otázce identity. The humans don't know who I am. Člověk se ptá sám sebe, kým jsem? What am I? Kdo jsem? Co jsem? My teacher said, we are coming from the monkeys. Můj učitel říká, pocházíme z opic. I said to him, řekl jsem mu, usually I'm not. Vy pravděpodobně, teda určitě, ale já ne. He was angry, but what should he do? Byl nazlobený, ale co teď mohl dělat? Yeah. You see, they tell us something, but when we repeat it, they are angry. Tvrdí něco, ale když to zopakujeme, tak přichází hněv. People don't reflect what they are talking about. Yeah? Lidé často nereflektují to, co sami tvrdí. The Bible tells us that everything is created by Jesus. Bible říká, že vše je stvořeno Ježíšem. And I love this truth. A miluji tuto pravdu. Look, it is so easy. Podívejte se, je to jednoduché. Nobody of you would believe that such a smartphone can start to exist from nothing. Nikdo by mi nevěřil, kdybych řekl, že takový krásný chytrý mobil se vytvořil z ničeho. It needs a producent. Potřebuje to někoho, kdo to vytváří. It needs intelligence. Chytrý přístup. And we know that our life is a million times more complicated than a smartphone. Uvědomujeme si, že náš život je milionkrát sofistikovanější než taková věc jako mobil. How should we start to exist from nothing? Jak bychom mohli být z ničeho? To believe this is impossible for me. Věřit tomu, to je obrovská víra. No, this is a wonderful truth. There is a creator. Nádherná pravda říká, že je zde nějaký stvořitel. You are intelligent. Ty jsi inteligentní bytosti. It needs one who is super intelligent that he can produce intelligence. Aby byla vytvořena inteligentní bytost, je k tomu potřeba super inteligentní, ne více inteligentní bytost. The truth is always easy. Pravda je obvykle jednoduchá. There is a creator. Je stvořitel. But where is he? Ale kde? I cannot see him. Nevidím ho. Yeah. Use your head. A používejte hlavu. Logic. A logiku. The one who has produced colors. Ten, který vytvořil barvy, is different. Je odlišným. The one who has produced the visible things. Ten, který vytvořil viditelné věci, he cannot be visible. Nemůže být viditelným. He is different. Je odlišný. Jiný druh. That's why Jesus says God is spirit. Proto Ježíš říká o Bohu je duch. What is spirit? Co je duch? Spirit is the difference of God to everything else. Duch je to, co odlišuje Boha od všeho ostatního. Look, once I have built up a motorbike. Jednou jsem si vyrobil motorku. You cannot find me in the backlight. Já jsem tam in backlight. The backlight. Já jsem nebyl obsažený v zadním světle. I'm different. Já jsem trošku jiný. You can watch for me in the tank. Můžete se podívat, jestli jsem tam, kde se tankuje, v nádrži. Yeah. Don't try it. Nezkoušejte mě na nádrži. I am different. Já jsem jiný druh než ty součástky. You can try to make analysis in the oil to find me. Můžete se pokusit dát chemický rozbor oleje, jestli mě najdete. But I, who has built the bike, I am different. Já jako stvořitel motorky jsem jiný druh než motorka. God is different. Bůh je odlišným. But he is a person. Ale zároveň je osobou. We are a person. Jsme osoby. We are reduced on a body. Jsme redukováni na tělo. I have much space. I have a big body. Já mám velké tělo, já mám spoustu prostoru. He has not so much space. Já jsem chudý na prostor. We have our borders in our body. Naše tělo nám dává hranice. That's why I try to become bigger. Takže proto se snažím stávat větší. I have more space. Abych měl více prostoru. Se projeví. Nedělám se. You know, when I would lose an arm or a feet. Kdybych přišel o ruku nebo nohu. Not nice. Nic pěkného. But I'm still the same person. Ale stále zůstávám stejnou osobou. With more borders. S větším ohraničením. God is a person without borders. Bůh je osoba bez hranic. He's everywhere. Je všude. He can look into my heart. Může nahlédnout do mého srdce. This should not be so difficult for us modern people. Nemělo by to být tak náročné pro nás jako pro moderní lidstvo. The whole air is filled with informatic. Celý vzduch je naplněn informacemi. In this moment thousands of gigabytes are going through the air. V tuto sekundu kolem našich hlav proniká vlnami tisíce gigabajtů dat. I was communicating right now with my family. Teďka jsem si zrovna chatoval s mou rodinou. Wife was sending videos. Moje žena mi poslala videjka. How our second son, jak náš druhý syn, first time bicycling. Poprvé jede na kole. It should not be so difficult for us to understand that God's Spirit is everywhere. Nemusel by pro nás jako moderní lidi být tak náročné porozumět tomu, že Bůh je duch. God is the Word. Bůh je slovo, says John. Říká apoštol Jan v Biblii. God has decided himself to reveal himself. Bůh se rozhodl nechat se zjevit. He gives us informations. Dává nám o sobě informace. He is talking. On hovoří. We can receive. Můžeme přijímat to, co říká. We can receive informations. Máme možnost přijímat informace od něho. Inspirations. Nějakou inspiraci, co nám chce říct. We can even receive pictures. I obrazy můžeme přijímat. God is talking. Dobrý den. Bůh hovoří. Imagine when humans can produce a smartphone. Pokud lidstvo dokáže vytvořit chytrý mobil. And we can receive pictures, informations. A dokážeme si posílat informace a obrazy. Maybe we should realize how degenerated our brain is. A v tom vědomí, jak degenerované jsou naše mozky. We are created to receive from God. Jsme vytvořeni k tomu, abychom přijímali od Boha. We are created to live in harmony with God. Jsme vytvořeni k tomu, abychom žili v harmonii s Bohem. We have a receiver. Máme uvnitř svých hlav nějaký přijímač. The whole Bible is filled with stories that the word of God came to Jeremiah, Josiah, whatever. Celá Bible je naplněna příběhy, jak Bůh něco sesílá lidem, Jeremiášovi a dalším Jozuem. Many people live reduced on the world. Spoustu lidí žije omezeno na slově. Many people they can receive information from the whole world. Mnoho lidí se rozhodlo nemít možnost přijímat informace z celého světa. But they are not able to receive from God. Přijímat informace z celého světa, ale nejsou schopni přijímat informace od Boha. They are not in the Spirit. Nejsou napojení na ducha. Jesus is using hard words. Ježíš používá taková silná slova. He said that we are dead. Říká, jsme mrtví. Dead in sin. Mrtví v hříchu. What does it mean? Co to znamená? Look, a blind person is alive. Slepá osoba stále žije. But he is dead for colors. Ale je mrtvá pro vnímání barev. A deaf person is alive, but he is dead for noise. Hluchý nebo neslyšící je stále živý, ale je mrtvý pro přijímání zvuku. We are alive. My jsme živí, but we are dead. Ale jsme mrtví for God. Pro komunikaci s Bohem. That's why Jesus say, you see but you don't see, you hear but you don't hear. A Ježíš říká, vidíte, ale nevidíte. Slyšíte, ale neslyšíte. We humans need Jesus. Jako lidé potřebujeme Ježíše. To realize uvědomění si, to which life we are created. K jakému životu jsme stvořeni. When the world was lost, když svět byl ztracen, God came to this world. Bůh se stoupil na tuto zem. In Jesus Christ. V Ježíši Kristu. So why do we need Jesus? Tak proč potřebujeme Ježíše? Only in Jesus. Jen v Ježíši. This is the first point. To je první bod. Can we see? Můžeme vidět, how God is. Jaký je Bůh? And who God is. A kdo je Bůh? Kým je Bůh? And the second point. Druhý bod. Only in Jesus Christ we can realize. Můžeme si uvědomit, what a normal human life is. Co to znamená normální lidský život? You know, when I was young, I thought, okay, we are all normal and Jesus is special. Když jsem byl mladík, říkal jsem si, všichni jsme normální a Ježíš byl zvláštní. It's not true. To není pravda. Jesus is normal. Ježíš je normální. And we have lost the level. A my jsme propadli z nějaké úrovně. We have lost the spiritual life. My jsme postráceli duchovní život. Some people never realize this. Toto si někteří lidé nikdy neuvědomí. They believe in Jesus. Věří v Ježíše. But they remain on their level. Ale zůstávají neustále na svém nižším levelu. But Jesus came Ježíš přišel, to show us, aby nám zjevil, how we should live. Jak bychom měli žít. When we ask us, když se zeptáme sami sebe, what is life in harmony with God? Co to znamená život v harmonii s Bohem? You can go to different churches. Můžete se projít po různých církvích. They will tell you different things. A v každé církvi mohou říct něco mírně odlišného. Do this, do that. Dělej tamto. Do your duty. Plň si povinnosti. This is our tradition. Toto je naše tradice. That's the way how we do it. Toto je způsob, jak my to děláme. Okay. Dobře. Look to Jesus. Vzhlédni k Ježíši. Why do we need Jesus? Proč potřebujeme Ježíše? Only in Jesus you can see. Jen v Ježíši dokážeš zahlédnout, how you should live. Jak bys měl žít. In harmony with God. V harmonii s Bohem. That's for me this is one of the most important revelations. To je jedno z nejzvláštnějších zjevení pro mě. When I understood, když já si uvědomím, it was a revelation in my head. Pro mě to bylo neskutečné zjevení v moje mysli. I thought this is not possible. Já jsem si říkal, to přece není možné. But it is true. Ale je to pravda. Jesus wants me to live in the same harmony with God like he did. Ježíš touží, abych žil ve stejné harmonii s Bohem jako on. That's why in the Bible is standing he is the first and we shall be his brethren. Proto v Biblii je napsáno, on je prvním a my budeme jeho bratřími. My father and your father. Můj a tvůj otec. Is this really true? Je to pravda? Yes it is. Ano je. When we receive Jesus, když přijímáme Ježíše, we are born again. Jsme znovu zrození. Then I am a child of God. A tehdy si uvědomuji, aha, já jsem aktuálně Boží dítě. I start as a spiritual baby. Začínám jako miminko, duchovní miminko. I need milk. Potřebuji mléčko, duchovní mléko. The word of God. Boží slovo, to grow, abych mohl růst a sílit. And when we are faithful in little, God can show us more and more and more. A když jsme maličkem věrní, Bůh ukazuje více a zjevuje více a více. But all he shows us, všechno, co ukazuje, we have in Jesus. Máme v Ježíši. This is also a point what the most people don't understand. To je taky bod, kterému většina nerozumí. They think I know about Jesus. Říkají, jo, slyšel jsem o Ježíši. I know about forgiveness. Slyšel jsem o odpuštění. And I have heard this many times. Tady to jsem slyšel už tolikrát. It becomes boring. A už mě to začalo nudit. And then they are open for other topics. A tak se otevírají vůči jiným tématům. The churches and the world is full with theories. Církve a svět je naplněn množstvím teorií. With topics. Tématy. Take time for this topic. Zaměř se na toto, to je to důležité. Yeah. The world gives us topics. Svět nám nabízí spoustu témat. That's why we should now talk about corona. To je proč potřebujeme hovořit právě teď o koroně. Yeah. Or about the war in Ukraine. Pojďme se teď bavit o důležitém tématu válka na Ukrajině. And the best is we also start to fight. Ale to nejkrásnější bude, až spolu začneme taky bojovat. You know, because I am right and you not. Protože já mám pravdu, ale ty nemáš. You know, the devil wants us to fight. Satan se snaží nás rozdělit. And we think we are spiritual. A my si říkáme, no tak, my jsme duchovní. We must learn that all we need we have in Christ. Potřebujeme si uvědomit, že všechno, co potřebujeme, je v Ježíši Kristu. Only in Jesus we have all the knowledge we need. Jen v Kristu je veškeré poznání, co potřebujeme. Look, it's like this smartphone. Je to jako chytrý mobil. This smartphone has different apps. On má odlišné různé aplikace. I have so many apps I don't know what I have. Já mám tolik aplikací, že se těch ani nevyznám sám. I'm technic dinosaurus. Já jsem technický dinosaurus. Yeah, I mostly use Gmail and WhatsApp. Já používám nejčastěji dvě aplikace Gmail a WhatsApp. Oh, WhatsApp is dangerous. Oh, ale WhatsApp je nebezpečný, slyšel jsi o tom? I don't care. A víte, že mě to vůbec nezajímá. People tell me, oh, the state is watching what you read. Vláda tě sleduje a pozoruje, co si zrovna teďka čteš. I say that's exactly what I want. A říkám, a to je přesně to, co bych toužila viděla. Because I confess Jesus. Protože já zde čtu Ježíši. And I send Christian films. A já posílám křesťanské odkazy a filmy. And I'm happy for my family. A já se mám radost ze své rodiny. And those who are watching me. A ti, kteří mě pozorují. They shall see that there are some families which are happy. Uvěří, že jsou zde rodiny, které jsou šťastné. What are you afraid for? O co se staráš? Proč se bojíš? Dobře. Back to the topic. Pojďme zpátky k tématu. We have different apps. Máme různé aplikace. It's the same with Jesus. Je to stejné s Ježíšem. Jesus is like a smartphone. Ježíš je jako chytrý mobil. When you have Jesus, když máš Ježíše, you have all inclusive. Máš tam všechno zahrnuto v ceně. Paul says, Pavel říká, Christus became for us. Righteousness. Stal se naší spravedlností, holiness, svatostí, wisdom, moudrosti, and much more. Ale mnohem více toho. These are all different apps. To jsou všechno ty odlišné aplikace. Do you know how to use it? Víte, jak je používat? Have you been on the righteousness app? Už jsi otevřel aplikaci spravedlnosti? Do you know how to receive wisdom? Znáš přijímání moudrosti? Forgiveness? Odpuštění? Holiness? Svatosti? Healing? Uzdravení? How does this work? Jak to funguje? Prophetical gifts? Spiritual gifts? Duchovní dary, dar proroctví? How to pray? Jak se modlit? The most people never learn the applications of Christ. Většina lidí se nenaučí, jak používat Kristovy aplikace, Kristovy schopnosti. We must take time for the smartphone. Když si pořídím nový mobil, potřebuji čas se na něm naučit fungovat. We should take much more time for Jesus. A pro Krista bychom si mohli vyhradit na více času. To learn, naučit se, what we have got through Jesus. Co jsme skrze něj přijali. The fullness. Plnost. But the devil wants to bring us away to talk about other topics. Ale Satan nás odvádí k jiným zajímavějším tématům. When I come to families, přicházím do rodin, and we eat, máme společné jídlo. It is mostly not possible to talk about Jesus. Většině příležitostí nemáme šanci bavit se o Kristu. We always talk about other topics. Vždycky používáme jiné témata. Kornelius, what do you think about this? Kornelie, co si myslíš o tom? What do you think about? Co si myslíš o tamtom? We are busy often with things and they are not standing the Bible at all. Častokrát se zaneprázdníme tématy, které ani Bible neobsahuje. And we are blind for the spiritual things. A oslepneme k duchovním věcem. I have written now a book. Teď jsem napsal knížku. It is in correcture right now. Prochází to jazykovou korekturou. And then I hope it will come in German. Doufám, že bude v němčině brzy. And then maybe in Czech. A možná v češtině později. The name of the book is 130 meanings of the cross for our life. Titul 130 významů kříže pro náš život. Now you can go home later. Můžete jít později po konci domů. And write down how many meanings do you know. A napište si, nebo můžete si napsat, kolik důvodů kříže je pro váš život. Znáte? Znáte? When I ask on conferences, we maybe come to 20. Když se ptám na konferencích, možná bychom došli k 20. No. This is what we should talk about. To je to, o čem bychom měli hovořit. What have we got through the cross? Co jsme přijali skrze kříž? All these applications. I found 130. Všechny ty aplikace, já jsem jich našel 130. And I'm sure there are much more. A věřím, že jich je mnohem více. That's what we should take time for. To je to, na co bychom se měli zaměřit. Many years I believed in Jesus. Spoustu let jsem věřil Ježíši. And when I made a mistake, když jsem dělal chyby, I was in a big hole. Propadal jsem se do veliké jámy. Very long. Ale dlouho jsem to dělal. Because I was not knowing what His grace is. Nerozuměl jsem jeho milosti. And I was not knowing how to get victory about sin. A nevěděl jsem, jak vítězit nad hříchem. A tak jsem se vždy modlil, Pane, odpusť mi prosím ten jednou navíckrát. And then I tried with my own power to solve the problem. Vlastní silou jsem se snažil ten hřích vyřešit. It was like when you take all your power and you jump in the air. Jako byste vzali veškerou sílu a snažili jste se vyskočit co nejvýše do vzduchu. There is a gravity power which takes you down. Gravitace nás stáhne zpátky. And it's the same in the spiritual world. To též v duchovním boji. When you have done one sin, pokud jste jednou zřešili, there is a law. Existuje zákon. Paul calls it the law of sin. Pavel to nazývá zákonem hříchu. It's like the gravity law. Podobné jak zákon gravitace. It takes you down again. Stáhne tě to vždycky znovu pokaždé. And you try again. A tak zkusíš zase vyskočit. Once. Padneš. I know so many people, they try stop smoking. Tolik lidí znám, kteří se pokoušeli přestat kouřit. No. Every new year, novoroční, I will change my life. Předsevzetí. I promise. Ale já vám to slibuji teď už. Yeah, but what are we doing after 2-3 days? Po 2 až 3 dnech. We call it yo-yo effect. Mluvíme o yo-yo efektu. Maybe you know the yo-yo. Asi znáte tu hračku dětskou yo-yo. When I was young, I had a yo-yo. Tak jsem si s tím hrál ve škole. I had a friend in gym. Kamarád v posilovně. He was smoking like an idiot. Yeah. Kouřil jak továrna. And I was not there 1 year. Jeden rok jsem tam nebyl. And when I came, přišel jsem. I saw him. Vidím ho. And I saw he has stopped smoking. A já jsem okamžitě uzřel, přestal kouřit. In the first second. První sekunda. I was sure he has stopped smoking. Měl jsem jistotu, přestal kouřit. Then he came to me, Kornelius, I have stopped smoking. Kornelie, já jsem přestal kouřit. I said, I see it. Říkám, já vidím. Because he was so fat. Protože byl tak tlustý. Yeah, Kornelius is brutal. Kornelius brutální. He has only changed the desire in another direction. On totiž změnil touhu po cigaretě za něco. Now he was eating. A on papal. But he was proud that he has stopped smoking. Ale byl hrdý na to, že přestal kouřit. You know, we people deceive ourselves. Sami sebe podvádíme. Some give up one habit, někteří se vzdají jednoho zlozvyku, but they find another. Aby se dostali do jiného. It's something different when I find peace in Jesus Christ. Jiná situace je, když najdu pokoj v Kristu. And become free. A stanu se svobodným. That's something different. To je odlišná věc. The Bible tells about the law of the Spirit. Bible hovoří o zákonu ducha. There's the law of sin. Zákon hříchu. There's the law of the Spirit. Zákon ducha. I want to give an example. Příklad. Gravity is taking everything down. Gravitace vše přitahuje. Everything is falling. Všechno padá. We fall back in sin. Padáme zpátky do hříchu. I know some Christians, they try since 30-40 years to stop pornography, for example. Někteří křesťané se snaží 30-40 let přestat se dívat na plus 18 content. They don't get it. Ale nezvládá, nepochopí. They fall back. It's a law. Je to zákon. You cannot overcome it. Nemůžeš svou silou překonat. But there is a new law. Ale nový zákon. Aerodynamika. When you sit in a plane, když sedíš v letadle, without any effort, bez jakékoliv tvé snahy, you can overcome the gravity law. Dokážeš překonat gravitaci. Do you understand the example? Chápete ten příklad? When we are in the Spirit, když žijeme v Duchu Svatém, something new happens. Něco nového se začíná dít. Jesus can make you free. Ježíš tě může osvobodit. But it is no automatic. Ale není to záležitost automatická. When you open the door of the plane, když otevřeš dveře toho letadla, and you think I can fly, a řekneš si, já mohu létat. Then okay. Toto se stalo. In the Bible standing when you stand. V Biblii se píše, když se staneš. Be careful that you not fall. Dej si pozor, abys nepadl. We must be in the plane. Potřebujeme být uvnitř toho letadla. We must be in Christ. V Kristu. Hey, have you paid attention to a small word in the Bible? Už jste někdy dali pozor na malé slovo v Biblii? In. In Christ. V Kristu. Look, the world departs the world in before Christ and after Christ. Svět dělí dějiny napřed a po Kristu. This is fake. To je faleš nedělení. The Bible divides Bible dělí čas na in Christ v Kristu and not in Christ. A bez Krista. The question is, are you in Christ? Otázka zní, nacházíš se v Kristu? Are you in the plane? Jsi v letadle? Or are you not? A nebo nejsi v Kristu. In Christ is it's such a term in the Bible. V Kristu to je takový pojem, terminus technicus v Biblii. Take your focus on this in. Zaměř se na to v. There is the life. To obsahuje život. There is the tunnel into the new life. Tam je tunel, který nás přenese do nového života. Like in a film when some kids were going through a portal into a new world. Jako ve filmu, když nějaké dítě prochází bránou do jiného vesmíru. When we are in Christ, then Christ can do his work. Už Kristus v nás dělá svou práci. The most people are not in Christ. Většina lidí ale není v Kristu. But they are in the church. Ale jsou v církvi. They are in activity. Zapojí se do projektu. I think the most important work of pastors, of leaders is to bring people in Christ. Podle mě nejdůležitější práce vedoucích a kazatelů je vést lidi do Krista. We receive Jesus in reality. Abychom přijali Ježíše opravdově. And learn the different applications. A naučili se ty jednotlivé aplikace otevírat. Yeah. That's why we need Jesus. To je proč potřebujeme Ježíše. Only when I observe Jesus. Jen když sleduji Ježíše. The Holy Spirit can challenge me. Mě Duch Svatý může vyzývat k novým věcem. Convince me. Může mě usvědčovat. You know, we are all in a process. Náš život je dlouhý proces. First you must learn meter. Učíš se metr prvně. Then you learn centimeter. Potom centimetr. Then you learn millimeter. Potom milimetr. It's the same in mathematics. Stejné v matematice. Or in grammatic. Nebo v jazykovědě. In the beginning, when I was sitting like the children in the church, na počátku tady sedím jako vy děti ve zboře. Everything was boring for me. Všechno mě nudilo. Because I was understanding nothing. Protože jsem rozuměl zhruba tak ničemu. But I always was happy when they were preaching about Elijah. Ale vždycky mě těšilo, když někdo kázal o Eliášovi. Because there was fire from heaven. Protože tam byl oheň z nebe. There was a little bit action. Trošku akce. Or when there was the fight between Goliath and David. Mlátil David s Goliášem. So, Meta theology. Metrová teologie. But you must come deeper. Ale pojďme hlouběji. And it was crazy for me when I realized God is doing miracles. A já jsem si uvědomil jednoho dne, Bůh dělá zázraky. I was like Gideon. Byl jsem jak Gideon. When God challenged me. Když mě Bůh vyzval k něčemu. He called me. Když mě pojmenoval. I was exactly like Gideon. Byl jsem přesně jak Gideon. Where are all the happenings? Ty tady se nic neděje. We hear every preaching what Jesus has done and the old prophets. Vidíme v Biblii, i když Ježíš káže a staří prorokové. Nothing happens. Nic se neděje. Yeah. God must create a desire in us. Bůh musí vytvořit touhu v našem srdci. That we are not comfortable with the level we have. Abychom nebyli uspokojeni na té úrovni, ve které se nacházíme. And then I made the experience of some miracles. A poté jsem si zažil sám zázraky. And what was the result? Jaký byl výsledek? Like Peter. Jak Petr. Go away from me because I'm a sinner. Pane, prosím tě, odejdi ode mne, protože jsem hříšný člověk. We need Jesus. Potřebujeme Ježíše. In reality. V realitě. To get a real understanding of our sin. Uvědomění si opravdové reality našeho hříchu. Many people they go once a year to the church. Mnoho lidí kráčí jednou za rok do kostela. Germany is such ein Buß und Betag. To jsou křesťané asi. They on that day they confess their sin. Jo, takže jednorázový křesťané nebo tak nějak to samozřejmě. And some churches they have such an atmosphere. A v některých kostelech, zborech, modlitebnách, církvích se vytvoří krásná atmosféra. Všichni jsme hříšníci, všichni jsme tak špatní. But they don't come out. Ale oni nevyjdou z toho stavu. We need a real conviction of sin. Potřebujeme opravdové porozumění hříchem. And that's a privilege. A je to velká přednost. John 16 verse 8. Jan 16:8. The Holy Spirit will convince the world about sin. Duch svatý usvědčí svět z hříchu. But the Holy Spirit is not doing this to everybody. Ale Duch svatý to nedělá pro každého. I tell you one thing. Jedna věc. You know, we have valuable treasures. Máme hodnotný poklad. Gold. Zlato. Diamanty. Perly. Jesus says, don't throw the perly to the pigs. Ježíš říká, neházejte perly prasatkům. What is the biggest value in heaven? Jaká je nejvyšší hodnota v nebi? What is so wonderful in Jesus Christ? Co je tak nádherného na Ježíši? That he's doing miracles. Že dělá zázraky. That's all? To je všechno? No. Ne. It's his holiness. Je to jeho svatost. His attractive holiness. Jeho krásná přitahující svatost. What would Jesus be without holiness? Kým by byl Ježíš bez svatosti? And what would heaven be without holiness? Co by bylo nebe bez svatosti? I think the most people have never understood. Většina lidí si myslím, že toto nikdy neporozuměla. Look, real conviction of sin. Opravdové usvědčení z hříchu je přednost. It's the work of the Holy Spirit. Je to práce Ducha Svatého. And God doesn't give it to everybody. A Bůh to neudělí každému. We must desire it. Když ale potom toužíš? When we understand every sin destroys my relationships. Když si uvědomím, že každý hřích ničí mé vztahy. We are blind for our sins. Můžeme oslepnout při lásce k hříchu. I came to the point that I said, Lord, why does people turn back from me? Uvědomil jsem si jednoho dne, proč se ode mě všichni odvrací. I don't understand. Já tomu nerozumím. I was always disappointed, frustrated. Tolikrát jsem byl zklamaný a frustrovaný. Yeah. And then God started to show me. Jednoho dne mi Bůh začal ukazovat Jehova. Look, Cornelius, the jokes you do. Podívej se na úroveň vtipů, které vytváříš. For you it's a joke. Ty se směješ. But other people are hurt. They are shocked. Ale ostatní jsou v šoku, anebo zranění minimálně. It's only one example. To je jenom jeden z příkladů. Since that I carefully with my jokes. Od té doby si dávám velký pozor, jaké vtipy vyslovím. Sometimes I find people they have the same kind of humor. Výjimečně najdu osobu, která má podobný smysl pro humor jako já. But most don't have. Ale většina nemá. You know, when we were renovating the windows, měnili jsme okna. A man was helping me. A muž mi tam stojí pomáhal. And there were old windows, they were unique, also in the church building, yeah? Byla to asi kostelová zborová budova, takže to byly staré unikátní okna. And he made a mistake. A mu se tam něco nepodařilo. And window was falling out. A okno začalo vypadávat. On his head. Na jeho hlavu. And he was crying. A on řval. Shouting. Pořvával. And I said, he said, and I said, hey. What are you doing with my windows? A on říkal, a já říkám, co děláš s mýma oknama? We don't need your head. My nepotřebujeme tvoji hlavu. But the window we need. Ale ty okna potřebujeme. And he stopped shouting. On přestal řvát. He said, you have my humor. A říká, ty máš můj humor. We will be good friends. My budeme dobří přátelé. So you must find the right people with your humor. Takže potřebujete najít lidi, kteří smýšlí podobně. Others would be very angry. Někteří by byli uražení. But it's, you know, for me it's. Ale pro mě to je just a joke. Srandovní. The Holy Spirit must show us. It's very often there are small things why we destroy things. Duch Svatý nám zjevuje někdy maličkosti, které ničí oblasti v našem životě. Yeah. I think that a real conviction of sin is a privilege. Opravdové pochopení, že dělám hřích, je dar. What is the most important thing in Jesus? Co je to nejdůležitější v Ježíši? He was living without sin. Žil bez hříchu. In the beginning, I was wondering about his wonders. Na počátku jsem uvažoval o jeho zázracích. He was walking on water. Kráčel po vodě. People are healed. Uzdravoval lidi. How is he doing that? Jak to dělal? Later, později, the question was growing. Otázky začaly vyvstávat. Jesus. Ježíš. Okay. Dobře. That's I have understood that you can do miracles. Já jsem pochopil, že teda umíš zázraky. But how can you love those who hate you? Ale jak můžeš milovat toho, který tě nesnáší? How can you have victory about sin? Jak můžeš zvítězit nad hříchem? This became the biggest wonder for me. Tak to se stalo většími zázraky pro mě. You see, we are in a process. Vidíte, rosteme každý. Today I can ask you this question. Dneska se můžu ptát další otázky. Would you follow Jesus even when he would never do a miracle in your life? Následoval bys Ježíše, i kdyby nikdy v tvém životě neudělal žádný zázrak? Only because you are attracted of his beauty holiness. Jen protože si vážíš krásy jeho svatosti. And you want to become like he is. A toužíš být jako on je? Thanks, we can have all inclusive. Díky němu máme all inclusive, všechno zahrnuté. But we must learn how to live with Jesus. Ale potřebujeme se naučit, jak žít s Ježíšem. Look, one wonderful verse. Jeden nádherný verš. Which was challenging me. A tento verš mi dlouho dělal problém. Problém? Hmm. No problem. No problem? It was challenging. Tak, Look in John 5, verse 19. Jan 5, 19. Most assuredly I say to you. Amen, amen, pravím tobě. The Son can do nothing of himself. Syn sám o sobě nedokáže nic. Is this true? Je to pravda? Jesus was not doing the miracles and the holy light of himself. Ježíš zázraky a svatý život neprováděl sám ze sebe. But what he sees the Father do. Ale co vidí u Otce, for whatever he does, the Son also does in like manner. Cokoliv dělá on, dělá i syn. For the Father loves the Son. Proto Otec miluje syna. And shows him all things. A vše mu zjevuje. That he himself does. Tak jako on dělá. And he will show him greater works than these, that you may marvel. A on mu zjeví větší věci, abyste se mohli divit. When this is true for Jesus, pokud toto je pravda pro Ježíše, isn't it true for us? Není to také pravda pro nás? We can read these verses exactly from our position. Můžeme číst tyto verše přímo z naší pozice. I can do nothing of myself. Nedokážu sám dělat nic, co dělám. But what I see the Father do. Ale co vidím, že Otec dělá? For whatever he does. Protože cokoliv dělá. I also do in like manner. Já dělám také. For the Father loves me. Proto Otec mě miluje. And shows me all things that he himself does. A zjevuje mi vše, co sám dělá. And he will show me greater works than these. Ukáže mi větší věci než tyto. That you may marvel. Abyste mohli být zaujatí. The point came that the Holy Spirit was leading me to read the Bible like this. V jednom momentu mě Duch Svatý začal vést, usvědčovat, vyzývat, ten problém, co jsem říkal, abych četl takto Biblii. And I was doubting some seconds. A já jsem nemohl uvěřit pár sekund. Is it really possible? Je to tak možné? Yeah, it is. Yeah. And it is the only way. A to je zároveň ale jediná cesta. Look. Jesus was always connected to what the Father does. Ježíš byl neustále propojen k tomu, co jeho Otec dělal. Look, when Lazarus was ill. Když byl Lazar nemocen, what would we do? Co bychom logicky každý asi udělali, náš kamarád? We hear a very good friend is ill. Slyším, dobrý kamarád onemocněl. We would run. Běželi bychom k němu. The charismatic would start to pray. Charismatici by se začali modlit. O rabakura shikutara barata you are healed. A si uzdraven. And when you're not healed, you don't believe right. Ale pokud nejsi uzdraven, tak je to tvoje chyba, protože jsi málo věřil. Bullshit. Blbost. But others would go to Lazarus and say, hey. Další by šli za Lazarem a řekli, hej, poslouchej, slyšíš mě? You must eat vegan. Musíš se stát veganem. The only way. Že to je jediná cesta. Same bullshit. Dobrá, taky bullshit. Jesus had the connection. Ježíš byl propojen. And he was waiting. A čekal, until he was dead. Než Lazar zemřel. Who of us would be able to do this? Kdo z nás by byl schopný nečinně sedět, až náš dobrý přítel zemře? We reduce us on our concepts. My se omezujeme na náš výhled na skutečnost. But they are not working for everybody. Ale ty naše koncepty nefungují pro každého. We need the guidance of the Spirit. Potřebujeme vedení Duchem Svatým. Look, Abraham. Fantastic example. Nádherný příklad. God said to Abraham. Bůh říká Abrahamovi. You will get a son. Budeš mít syna. He received. I don't know how. On získal, nevím jak. But God was talking to him. Ale Bůh k němu nějakým způsobem see the stars. Hovořil, podívej se na hvězdy. And so on. A tak dále. He was able to receive the Spirit. Byl schopný v duchu přijmout slovo od Boha. And then he was waiting. A tak čekal. Then he made a mistake. Potom se chyboval. Then he was waiting again. Zase čekal. At the end he got the promised son. Na konci obdržel zaslíbeného syna. As a miracle. Zázračně. But what is the lesson of it? Co se z toho můžeme naučit? Shall we go to the old people house and say to everybody you must only believe that you will get children? Takže z toho zní poučení, pojďme do domovu důchodců a každému babičce a dědečkovi říkáme, budeš mít syna, budeš mít syna, budeš mít syna. No. Ne. We need the personal inspiration from God. Potřebujeme osobní vzkaz od Boha, co máme dělat. This is nothing we can copy. To se nedá skopírovat. The same with Peter. Stejně s Petrem. Come. Přijď. And he was able to walk on water. A on byl schopný kráčet svýma nohama po vodě. Try to copy it. Zkus to skopírovat. Go and show me your faith. Tak pojď a ukaž mi tady někde na fontáně vodu. Many tried the same and they were sinking down. Všichni to, co to od té doby zkoušeli, tak se potápěli. This is nothing which we can copy. Nedá se to kopírovat. We need the guidance of the Spirit. Potřebujeme inspiraci ducha. When I started my ministry in the biker scene, začal jsem v motorkářském gangu svou službu. I thought that God is using me. Bůh mě používá, jsem si myslel, to reach the people. Abych získal lidi, oslovil lidi. Yes. Ano. But ale I realized later. Uvědomil jsem si později, that he was using. On používal the motor scene and the people and situations. Situace lidí, celé atmosféru. To work on me. Aby se vypracoval na mě. God is cheating us. Bůh nás podvádí. We are not aware. My si to ale neuvědomujeme. Yeah? But once I was standing in front of a clubhouse of a very criminal motorcycle club. Jednu chvíli stojím před sídlem velmi kriminalizovaného motorkařského gangu. Big fence. Obrovská zeď kolem. Flashlight. A zářivé světla. And when I came, přišel jsem. Everything was dark. Tma. I thought, hey, that's not normally when you move. Já si říkám, to není normální, když se pohneš kolem té zdi, tak okamžitě několik reflektorů na tebe. And when I went to the main door, a tak vcházím k hlavní bráně. It was like a fort. To bylo jako big area. Like a military base. Vypadalo to spíš než sídlo, jako nějaká vojenské sídlo. When I came to the big door, jako kasárna, přicházím k vratům. I realized it's open. Vrata jsou otevřené. And then I thought there is maybe electricity problem. Říkám si, pravděpodobně vypadla elektřina. So I went in. Vcházím. And then. A teď. I heard the dog. Slyším čokla. And I jumped out. Vyskočil jsem ven. Because I know the dog. Protože já jsem toho psa znal. I have seen him sometimes. Já jsem ho několikrát viděl. It was a Rottweiler. To byl Rottweiler. And they have put decadurabolin, also steroid. A oni do něho spali steroidy, chemii. It was a monster. To byla kráva. It was like a little horse. To byl jak malý kuň. Crazy and aggressive, also fight dog, yeah? Takový agresivní, vyloženě bitkařský pes, útočný. I jumped out. Já jsem vyskočil za sebou. Because I was knowing. Protože jsem věděl. The prison of the dog was on the left side. Že vlevo měl svou věznici ten pes. And I heard him on the right side. Ale já jsem ho slyšel zprava. So they had an electricity problem. Takže opravdu vypadla elektřina. And to protect the property, they put out the dog. A aby ochránili majetek, tak vypustili pejska. And when I was outside. Tak když jsem vyskočil ven, the Holy Spirit said to me. Duch Svatý ke mně promlouval. Kornelius, go in. Kornelie, jdi dovnitř. Říkal, víš co, zase si to rozmyslí a asi ne. No. Ne. And you know, in that summer, the newspapers in that time they tried to fill the summertime with topics. V to léto noviny měly problém plnit média tématy, takže. And that summer. There were many pictures of such dogs who had beaten people. A tohleto se rozhodli, že budou prioritizovat fotky psů, jak kousají lidi. Tak I had these pictures in my head. A instantně se mi do hlavy naskočily všechny ty fotky z novin. Okay. I am out. Říkám, dobré, tak tam nejdu. And then the Holy Spirit said to me. A v tu chvíli zase Duch Svatý. Cornelius. Cornelie. Why do you think that you are safe outside? Proč si myslíš, že venku je bezpečněji? It was the end of the forest. Byl to konec lesa. You know that some people died because of tree were falling. Víš o tom, že někteří lidé zemřou, že na ně spadne strom? Or you know that some hunters have shot people because they thought they are a deer. Víš o tom, že se staly nehody, že lovci zastřelili člověka, protože si mysleli, že to je jelen? Why do you think that you are more safe here than there? Co tě přesvědčilo o větší bezpečnosti vně zdí než uvnitř? And then I was, you know, the Holy Spirit. Then my thoughts were going to Daniel. A moje myšlenky se ubíraly směrem k Danieli. That's what we need. To potřebujeme. A real Daniel study. Opravdovou studium Daniela. Not only the years. Nejen years. In the book of Daniel, the statue. We need the real story, not years. No. Again, I see in the book of Daniel are standing things about the statue. V knize Daniel máme nějaké informace o té soše. And we can make studies about the years. A můžeme rozdělit sochu na určité období a studovat to. Very nice. To je moc pěkné studium. But in that moment, ale v tu chvíli, the Holy Spirit showed me. Ukazuje, usvědčuje. When Daniel was among the lions, uprostřed mezi lvy, it was the most protected place in the world. Bylo to nejbezpečnější místo pro něho na celém světě. And maybe a dream came through for Daniel. A možná, že se zdál dokonce i sen v noci. So, one dream of me is for example to play once with a bear. Takže například můj sen může být, že bych si chtěl pohrát s medvídkem. Or such a big lion. S velkým lvem třeba. But I think it is so possible. Yeah? A říkám si, tak to není možné, že logicky. And so I was standing outside. A tak tam stojím za tou bránou. And I said, a říkám si, okay, everything is nice, but I don't go. Dobře, to je moc pěkné všechno, ale já stejně nejdu. And then the Holy Spirit a Duch Svatý zase mě vyzval k něčemu. There is victory in the name of Jesus. V Ježíšově jménu se nachází vítězství. Do you believe this? Věříš tomu? Yes, I do. Ano. But not here. Ale v tuto chvíli ne. Yeah. At the end, I really said to Jesus. Na konci toho říkám Ježíši. Okay, I get the point. Dobře, porozuměl jsem. And I went in. Tak jsem šel dovnitř. And I went some meters. Pár metrů kráčím. And I heard the dog. Which he came closer. A já slyším ty jeho kroky, jak jde ke mně. And then I only saw a shadow. A vidím stín. Flying on me. Jak na mě letí. And the dog was biting in my jacket. Požral mou bundu. And then he was, because I took away my head. A protože jsem odklonil hlavu. He was biting here. Začal kousat a rvat mi tu látku. The dog was hanging here. Ten pes tam neustále visel, tak já jsem se s ním tak točil a motal. But I was prepared. Ale byl jsem připraven. I said. Řekl jsem. In the name of Jesus, go down. V jménu Ježíše Krista sejdi ze mě. And he plops. Was standing there. A postavil se vedle mě. And then I had an idea. A teďka mi napadla myšlenka. Run away. Uteč. But the Holy Spirit said to me. A Duch svatý mi ale říká: "No, go in." Ne, jdi dovnitř. So I was walking into the main building. Takže kráčím do hlavní budovy. And the dog was following me like a sheep. A pejsek vedle mě pobíhá jako ovečka. And when I came in, kráčím do jsem. All the bikers were sitting there. Všichni motorkáři tam sedí okolo a dívají se na mě úplně v šoku. Did I come? Že jsem došel. And that I have the courage. A že mám odvahu. They later told me, Cornelius. Později mi řekli: Kornelie, are you crazy? Ty se zbláznil? A říkám: no. Ne. I am here. Já jsem tady. To show you. Aby vám ukázal, Bůh wants to call you. Vás povolává. He gave his life. On svůj život obětoval. So why should I hold back my life? A proč bych se neměl vzdát já svého života? But I don't go as a fanatic. Ale nejsem fanatik v tom. You need the guidance of the Spirit. Potřebujete vedení ducha. And I promise you, now I have dogs myself. A teďka vám slibuji, mám sám dva psy. I keep distance to every dog. Já se držím od každého psa dál. When I have this experience. Po této zkušenosti. It doesn't mean that it works in every situation. Neznamená, že tato situace bude fungovat vždy všude. You can look on my hand. Podívejte se na mou ruku. My own dogs were biting me. Moje vlastní psi mě pokousali. Not that one. A ne tam ten blázen. And that's often like this in life. A to se ale často tak v životě odehrává. We expect horrible things there. Očekáváme hrozné věci tady, zprava. Some other things happen. Ale přitom se odehrá něco jiného. We need the guidance of the Spirit. Potřebujeme vedení ducha. And we cannot copy it. A nemůžeme dávat šablonu. I would never say. Nikdy bych se oh, God was protecting me there. It cannot happen something to me here. Nikdy bych neudělal toto. Bůh mě tam ochránil, tady mě taky automaticky ochrání. Once I was living on a camping ground. Jednou jsem přespával v kempu. Also full time camping. Takže 24/7 neustále bydlení v kempu. I had no money for a flat. Neměl jsem peníze na byt. So I bought the old caravan. Koupil jsem si starý karaván a přespával jsem tam. And there were so sanitka, sprcha, toilet. Jo, byla tam toaleta, sprcha, sanitka v jiném objektu. And once I prepared to drive away. A jednoho dne jsem se připravil odjíždím. And then I heard. A najednou slyším. A loud coughing. Hlasité kašlání, až spíš takové kichání až. The whole time. A neustále. And first I didn't care, but then it was. Nevšiml jsem si toho, ale trvalo to. And I looked out. Podíval jsem se ven. And I realized it is coming from the camping of Jehovah's Witnesses. Uvědomil jsem si, že to vychází z místa, kde bydlí a přespávají svědkové Jehovovi. There was a couple with Jehovah's Witnesses. A manželé svědkové. Very friendly people. Přátelští lidé. Very polite. Opravdu slušní. And we had some conversations. Několik rozhovorů jsme vedli. But they didn't want to accept what I believe from the Bible. Ale nikdy nepřijali to, co jsem říkal, že věřím z Bible. And they didn't want to have my book. Nechtěli přijmout mou literaturu. But they were very polite. Ale byli slušní přesto. And then I went to the toilet. Takže jdu na toaletu. And I passed by the caravan. Procházím kolem jejich karavanu. And in that moment the man came out. A v tu chvíli muž vychází. And I said, what's going on? Tam se, co se vám děje? And he said, I don't know. On říká. His wife is coughing non-stop. Já nevím, moje žena má neustále trvalý kašel. They were already at the doctor. My už jsme naštívili pana lékaře. And now they consider to go to the hospital. A už asi pojedeme do nemocnice. Okay. Říkám. What shall I do? Dobře, můžu pomoct? This is not my problem. Teda nemůžu pomoct, protože to není problém. I had to hurry. I went to the toilet. Spěchám, protože jdu na toaletu. And when I was at the toilet, jsem na toaletě. You see, there is no unholy place for God. Vidíte, není žádné nesvaté místo pro Boha. On the toilet, God said to me. Bůh mi říká. Cornelius, go back to the Jehovah's Witnesses. Cornelie, vrát se k svědkům. And the Holy Spirit reminded me of the story. Připomněl příběh. When Jesus healed the mother-in-law of Peter. Petrovu tchyni. She was ill, and it's said in the Bible that Jesus rebuked the fever on zahnal horečku, nebo jako nějak... Jako, že jí nadal, jako, ale jinak. Že jí prostě pohrozil asi. Yeah. Pohrozil. And God challenged me to do the same there. A Bůh mi říká, nebo Bůh mi říká, měl bys zkusit to tež. And I thought, wait. A říkám, počkej. Is this really true? To má být jako pravda. So I went home. Počkej, tak já jsem si otevřel and found v tom kampusu the word in the Bible. Karavanu, našel jsem ten verš. Yeah, it's really standing here. A ta je opravdu napsána. He stood over her and rebuked. Postavil se nad ní a pohrozil horečce. And it left her. A horečka ji opustila. And now God said, and now go and do the same. A Duch mi říká, jdi a dělej to tež. I said, Lord. Pane. What shall I do? Jak bych to jako měl udělat? And God showed me. A Duch mi ukázal. She will be fine. Ona se uzdraví. Then they are wondering. Potom se budou divit. Then you can confess Jesus in the situation. Potom můžeš mluvit o Ježíši. And then they take your book. Poté si vezmou tvou knihu. And that's all. A to tak to skončí. The rest is not your point. Ty si zasel, zbytek se nestarej. So I prayed again. Tak jsem se znovu pomodlil. And then I went there. Jdu k ním. And when I came there, I asked the man. Ptám se muže. Because she was coughing again, non-stop. Ona neustále kašlala. I said, am I allowed to do what Jesus did? Umožníte mi udělat něco, co udělal Ježíš? He said, what has Jesus done? On říká, co Ježíš udělal? So I was reading these words. Přečetl jsem ten verš. Then he was taking his Bible. Vzal si svou Biblii. They have a special edition. Svaté písmo. And changed many things. Je tam spoustu věcí pozměněných. But ale tento was standing there too. Verš byl stejný, totožný. So he was looking. Tak se dívá. And he had no idea what to do. A netušil jak se zachovat. So he accepted it. Tak říkal, dobře. And then I prayed. Modlil jsem se. I said, Lord Jesus. Pane Ježíši. My Lord and my God. Můj Pane a můj Bože. You get the point? Chápete to? Because they don't believe that Jesus is God. Protože nevěří v Ježíšovo božství. I said, show this couple. Ukaž tomuto páru. That you are the real God. Že ty jsi ten opravdový Bůh. And that in your name. A že v tvém jménu. There is healing. Je uzdravení. And salvation. A spása. And in no other name. A v žádném jiném jménu. Only the name of Jesus. Jenom ve jménu Ježíš. And then I looked to the caravan. Nahlédl jsem do karavany. I've not seen the woman. Ale neviděl jsem tu paní. But I said. Ale říkám. Now coughing. Teď kašlí. Come out. Pojď ven. Teď kašlící, jako kašlící žena, pojď ven. And don't go in again. A už se nevracej do karavanu. Hey, she stopped coughing. Ona přestala kašlat. It was silent. Bylo ticho. Mu kašlí to přikázal. Kašli, pojď ven. Aha, kašli, pojď ven a už se nevrací do karavanu. Takže on to přikázal na teřině, ale tomu kašli. Then the woman came out. A žena vychází ven z karavanu. Totally, what is going on? A ptá se, co se to jako... She was totally healed. Ona byla naprosto zdravá. And then I gave my book. Podávám knihu. I said, I'm sorry, but I must drive. Říká, omlouvám se, musím jet. But take this. Ale to je pro vás. Take it. Oni ji vzali, přijali. And started to read about Jesus. And what can I learn from this? Co jsem se z toho naučil? I cannot go to everybody who is ill. Já nedokážu jít za každým, kdo je nemocný. The charismatic concept is God is healing everybody here and now. Letniční koncept říká, každého budeme uzdravovat. We pray, we make proclamation. Budeme se modlit, vyjádříme něco. And some feel it works. A někteří cítí, že to zafungovalo. The most nothing happens. Pro většinu se nic nezmění. That's not the way. To není způsob. We need the personal guidance of the Spirit. Potřebujeme osobní napojení a vedení na Ducha Svatého. It is not funguje. Tak to nefunguje. We need the Spirit. Potřebujeme toho Ducha. And very often I said, Lord, velmi často jsem řekl, Pane, co mám teďka zrovna v tuto chvíli udělat? God said to me, a Duch Svatý mi řekl, nothing. Nic. But Lord, ale Pane, I think one of the important lessons is in our ministry. Jedna z nejdůležitějších lekcí, které jsem získal ve službě. We must že není naše cesta nebo způsob nahrazovat Boží přítomnost v životech jiných. God is doing his work. To není naše role, to je Boží. He has his time. On má svůj čas pro vše. To come to an end. Blížíme se k závěru. Only when I see jen když vidím, how Jesus lived, jak Ježíš žil, I realize uvědomuji si, how deep I am fallen. Jak hluboko jsem upadl. You know, when I was working as a bouncer, pracoval jsem jako vyhazovač na diskotéce. I was not stealing. Nekradl jsem. No drugs. Nebral jsem návykovky. No women. Žádné baby. I was not brutal. Nebyl jsem hnusný k lidem. And I confessed Jesus. Vyznával jsem Ježíše Krista. They called me the Holy One. Nazývali mě svatoušek. You know, for the people there, I was holy. Byl jsem pro ně svatý. But in the same time, my understanding was growing. Ale když mé porozumění rostlo, and I compared with Jesus. Porovnával jsem s Ježíšem. And I realized I'm more far away than ever before. Uvědomil jsem si, že jsem tak daleko jako nikdy předtím. You know, when we compare ourselves with others, pokud se porovnáváme s jiným člověkem, we can live in the illusion, oh, I'm not that bad. Můžu si říct, já jsem docela šikovný člověk. Compare with Jesus. Porovnej se s Kristem. And then you will realize I have space to grow. A spadnou ti šlupky z očí a zjistíš, jak daleko můžeš růst. God could do much more when we would learn to live in real harmony with him. Kristus skrze nás může dělat mnohem více, když žijeme v harmonii s ním. Why do we need Jesus? Proč potřebujeme Ježíše? At the end, na konci, only when I see Jesus, I understand how deep I am fallen. Jen když vidím Ježíše, uvědomuji si, jak hluboko jsem upadl. Some years ago, I had a limited sin understanding. Několik let zpátky jsem si uvědomoval jen něco o hříchu. I don't kill anybody. Nikoho jsem nezabil. I've not broken the marriage. Neporušil jsem manželský svazek. But you know, when the Holy Spirit starts to enlighten us. Když nás Duch Svatý začíná otevírat a ozařovat. When I was in the beginning of that process, na počátku toho procesu, I was at the Bible school. Šel jsem na biblickou školu, na teologický seminář. V pátek odpoledne. I was watching a nice film. Díval jsem se na krásný film. Rambo. Rambo. Do you know Rambo? Znáte Rambo? Hm? Very beautiful. Nádherné. I was sitting there and eating something. Tak jsem si něco pokousal u toho. And suddenly, najednou, the Holy Spirit Duch Svatý reminded me to the word "you shall not kill." Nezabiješ. And my reaction was, moje reakce byla, it is only a film. A to je film. I'm so thankful that God doesn't give up. Já jsem tak vděčný, že na to Pán Bůh s námi nevzdává. The next thought was, následující myšlenka. When you watch after a woman to desire her, you have already broken the marriage. Když se podíváš na krásnou ženu a zatoužíš po ní, porušil si manželský svazek. Slib. I thought, what has this to do with the other? Ale prosím tě, co má dívání se na Rambo společného, že se dívám na nějakou ženu? And here you see, it is more than only your brain. Vidíme, že už se nejedná jen o kapacitu mozku. I would not think about it. Yeah? Neuvažoval bych o tom v takovém propojení. We need the inspiration of the Holy Spirit. Potřebujeme pomoc radu od Ducha Svatého. What has the one to do with the other? Co má tady to společného s tamtím? And then the Holy Spirit gave me light. A když jsem se zeptal, Duch Svatý rozsvítil. It starts in our thoughts. Začíná to v mysli. Always. Vždy. God's reality is in the spiritual world first at all. Boží realita je v prvé řadě v duchovním části vesmíru. You know, we are waiting that God is changing the world outside. My čekáme, že Bůh mění a bude měnit svět zevnějška, pozevnějšku. On chce také změnit nás a to uvnitř. And then we can live it out. A když se změníme uvnitř, začíná se to projevovat zevnějška. But the nonsense Christian life is only outward Christianity. Ale ten nerozumný křesťanský život, to je ten, který žije pouze tou formální okázalostí. But important is from inside out. Důležitá změna je, co vychází zevnitř ven. And in that moment, God showed me. Bůh mi ukazuje v tu chvíli, how much He loves us. Jak moc nás miluje. He has created us. Že nás vytvořil. He wants us to live. Touží, abychom mohli žít. And we spend our time with. A my trávíme volnou chvíli tady tou krásou. So I turned off the film. Vypl jsem ten film. And I was healed. A byl jsem uzdraven. Since that I am not longer interested in such films. Od té doby jsem měl přestat mít chuť dívat se na takové věci. And here you see there's a difference between the law. Vidíme rozdíl mezi zákonem and real freedom. A opravdovou svobodou. Some people they don't do things because they are not allowed. Někteří lidé uvažují, to nesmím, protože mi to bylo zakázáno. But they would like to do it. Ale já tak toužím to udělat. You know, some people don't do things because they fear the consequences. Někteří lidé se bojí udělat něco, protože se bojí následků, co to přinese. Or the punishment. A nebo že někdo potrestá. Maybe social punishment, that people are turning the back away. Společnost mě zavrhne, pokud se toho dopustí. But they would like to do it. Ale já bych tak chtěl to ochutnat. For example, one person has hurt me. Jedna osoba mě zranila. And I would like to take revenge. Já bych mu to tak rád doplatil s úrokem. But I don't do it. Ale neudělám to. Because I don't want to go to prison. Protože nechci do vězení. Here you see that I am under the law. Jsem pod zákonem. It is only the fear of the punishment. A pouze strach z odplaty. That I don't do it. Mě drží od toho udělání. But I would like to do it. Ale já to toužím udělat. And maybe I think about it. A budu o tom uvažovat dlouho. I'm not free. Nejsem svobodný. Jesus wants to make us free. Ježíš nás chce osvobodit. It's totally different when I can say I don't like it. Je to jiný přístup, když najednou řeknu, už se mi to nelíbí. I'm free to watch whatever I want. Já se můžu dívat na všechno, co chci. This freedom the state gives me. Protože česká vláda mi nabízí tuto svobodu. But this is not the freedom of Christ. Ale to není svoboda od Krista. I have decided. Rozhodl jsem se to follow Jesus. Následovat Ježíše. And I am convinced what he wants is the best. Jsem přesvědčený, že to, co on touží, je pro mě nejlepší. So since that I don't watch these films and I'm very comfortable with it. Takže přestal jsem se dívat na Ramba a nevadí mi to. Same with music. A hudba se mě taky změnila. I was working as a bouncer. Pracoval jsem jako vyhozovač na diskotéce. Crazy, yeah? Tam si dovedete představit, co zní. Music, many years only music. Mnoho let jsem poslouchal nic jiného než jenom hudbu. I'm finito with that. Ukončil jsem tuto kapitolu. When I drive car, I don't hear music. Když cestuji autem, už neposlouchám hudbu. I like the peace in the forest. Zalíbil jsem si pokoj a mír v lese. I enjoy the silence. Užívám si ticha. I was living 2.5 years in the forest without electricity and water. 2,5 roku jsem žil v chatičce uprostřed lesa bez elektřiny a vody. Silence is the best noise. Ticho, to je ten nejkrásnější zvuk. And to talk with Jesus. A komunikovat s Ježíšem. What we need is Jesus Christ at the cross. Ježíš Kristus na kříži, to je to, co potřebujeme. Because when we understand how deep we are fallen, když porozumíme, jak hluboko jsme upadli, then we understand that we need the cross. Tehdy si uvědomíme, potřebuji kříž. The forgiveness. Odpuštění. Because Jesus has suffered the punishment I deserve. Protože Ježíš podstoupil to utrpení, které bych já měl. He doesn't want me to get what I deserve. On mě nenechal projít tím, čím bych měl. Forgiveness of sin This is the most important app at all. Odpuštění hříchu je nejdůležitější aplikace na vašem chytrém mobilu. John says in 1 John, Jan 1, when we say we have not sinned, když řekneme, nikdy se nezřešilo, we deceive ourselves. Pokud to řekneme, tak se sami sebe podvádíme. And we make God a liar. A Boha prohlašujeme za lháře. But when we confess our sins, ale vyznáváme své hříchy, he's willing to forgive. On je ochotný odpouštět. You know, when the Holy Spirit shows you a sin, když ti Duch Svatý ukáže tvůj hřích, then he's doing it because he wants to make you better. Dělá to proto, aby tě učinil lepším. He wants to help you. Chce ti pomoct. The devil is doing the opposite. Ale Satan se snaží o přesný opak. The devil is leading you to commit sin. Ďábel tě vede k tomu, aby jsi zažil hřích. And when you have done it, a když se o to pokusíš, then he will beat you down. Pak tě umlátí. And you wanna be a Christian? A ty chceš být křesťan? Hypocrite. Ty jsi pokrytec. God will never forgive you again. Bůh ti už nikdy znovu neodpustí. And surely now you have done the sin against the Holy Spirit. A teďka si určitě už udělal ten jediný neodpustitelný hřích proti Duchu Svatému. I know many Christians. Tolik křesťanů. They really are upright. They want to do the good. Znám osobně, kteří touží dělat dobré. But they listen to the devil non-stop. Ale naslouchají tomu satanovu hlasu. God cannot forgive me anymore. Pán už mi nemůže odpustit. Look how often I have sinned. Podívej se, kolikrát už jsem to udělal. Read the Bible. Přečti si Bibli. Because the Holy Spirit, protože Duch Svatý, will always remind you to the Bible word. Tě vždycky vede k písmu. And what has Jesus said to Peter? A co Ježíš řekl Petrovi? Peter asked him, how often shall I forgive? Bych měl odpustit. Is 7 time enough? Je 7krát dostatek? Imagine Jesus would say, představte si, že by Ježíš řekl, 7 time is enough. 7krát, jo, to je dobré, to už stačí. Then he would maybe sin against me. Petr by proti mě zhřešil. And I would think. A já bych si pomyslel. Okay, Nick. Takže on říká, dobře, Nicky. Please do it again 6 times. Ještě 6krát to zopakuje. And then. A jsi skončil. That's how we are. Takoví jsme. You know, when Jesus would say, yes, 7 times is okay. Ježíš by řekl, no, 7krát, to je dobrá míra. All would have a book. Všichni bychom si vzali poznámkový bloček. With the notes. Tam bychom si značili. No, Jesus has allowed me Ježíš to do už mi umožnil ti tohle. We would not be free. My bychom nebyli svobodní. Jesus says 7 times. 7krát. And when, this is the point, when Jesus expects this from Peter, pokud Ježíš toto očekával od Petra, is he not willing to do it himself? Není ochotný sám mu odpouštět? Teda, sám odpouštět. When I understood this, když jsem si toto uvědomil, many things changed. Více pohledu se mi v mysli změnilo. But as I said, we have also to learn to get victory over things. Je potřeba se ale také naučit vítězit. But God has suffered the price in Jesus Christ. Ale Bůh podstoupil obrovské utrpení skrze svého syna Ježíše Krista. And he wants us to grow. A touží, abychom mohli také růst. This is the most important thing to know. To je nejdůležitější věc k poznání. Jesus has paid the price. Ježíš zaplatil. I cannot deserve his love. Já si nedokážu zasloužit to, co on už zaplatil. I cannot deserve heaven. Nedokážu zaplatit za nebe. You know, all we do. Vše, co děláme? We only do it because we are thankful. Děláme z vděčnosti. I don't do it to deserve my eternal life or. Nedělám něco, abych se mohl vyšplhat do nebe. My faith says. Má víra prohlašuje. God loved me first. Bůh mě miloval jako první. Not I. Ne já. That's what John says. To říká Jan. And it's true. A to je pravda. He loved me. On mě miloval první. I must not convince him to love me. Nemusel jsem ho uprošovat a prosit, prosím tě, miluj mě. He is love. On je totiž láska. He tries to convince me. On se snaží uprosit mě. From his truth. Z jeho postavení. We have to learn. Potřebujeme se učit. Read the Bible. Čtěme Biblii. Yeah, why do we need Jesus? Proč potřebujeme Ježíše? At the end, na konci, We know that Jesus is coming again. Víme, že Ježíš přichází znovu. And what happens then? Co se stane tehdy? John says, Ježíš píše, when we see him, když ho uvidíme, how he is, jaký je, we will be finally transformed into his image. Konečně budeme změněni v jeho obraz. This is the desire of a real Christian. To je touha opravdového křesťana. To get transformed completely in the image of Christ. Zcela do obrazu Ježíše Krista. So what are we waiting for? A tak na co čekáme? Some people wait that Jesus is coming again. Někteří čekají, no Ježíš přijde znovu. Yes. Ano. But what is the aim? Ale co je to opravdové cíl? Yes, we go to heaven. Je náš cíl do nebe? Yeah, but what is so wonderful in heaven? No, ale co v tom nebi je tak krásné, že bychom tam chtěli? When it continues like here, then I don't want to go there. Pokud bych tady měl žít v nebi jako tady s nemocemi, já nechci do nebe. The beauty of heaven is the holiness. Krása nebe ve svatosti. The holiness of Christ. Svatosti Kristova. And we are allowed to grow in it. A nám je umožněno růst v jeho svatosti skrze moc Ducha Svatého. So let's grow. A tak pojďme růst. What is the little word? Co je to maličké slovo? In. Take this with you. Odneste si s sebou domů v. Yeah. I hope we belong to the v. Věřím, že se že budeme součástí toho těch lidí, kteří jsou v. Amen. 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 Am I allowed to pray? Mohl bych se pomodlit? Yeah. Yes. Jesus Christ, I thank you. Pane Ježíši Kriste, děkuji, že jsi přišel na tento svět nás zachránit. And to bring us back into harmony with God. A přivez nás zpátky do harmonie s tebou. Lord, we all have space to grow. Pane, každý máme prostor pro růst. Help us to come out from the prison of tradition. Pomož nám prosím vyjít z vězení tradice. Of the prison of self-righteousness. Vězení toho, že si myslíme, že jsme sami dobří. Jesus Christ, only you can open our eyes. Ježíši, jen ty dokážeš otevírat naše oči. And show us the importance of the cross. A ukazovat nám důležitost kříže. Help us, Lord, to receive again. Pomož nám, Pane, znovu získat, what you are talking to us. O čem hovoříš. Amen. Amen.